tomto krátkém videu bych chtěl ukázat, jakým způsobem lze naimportovat seznam akcií do NinjaTraderu. V první fázi jsem si připravil dva soubory. Jsou to soubory NISE a Nasdaq podle příslušných burz. Vybral jsem si akcie, které mě zajímají. Se na jeden z těch souborů podíváme, tak je vidět, že zde je prostý seznam akcií. Co řádek, to jeden symbol. A provedeme vlastní import. Zvolíme Utilities, Import Stock Symbol List. Vybereme umístění, kde ty soubory leží. Vidíte, že v adresáři Symbol List se nám nezobrazují žádné položky, tak tím, že je zde volba text, zaměníme to na any, vybereme Nasdaq, máme otevřít. Vidíte, že se zde dotáhly jednotlivé symboly, akorát je potřeba změnit příslušnou burzu, protože jsme zvolili Nasdaq, přednastaveno je zde NISE, změníme na Nasdaq tedy a zde vytvoříme nový instrument list. Tlačítkem OK potvrdíme a vlastní import se provede. Já to teď dělat nebudu, protože jsem ten instrument list již mám vytvořený z minula, tak bych to tam neměl dvakrát. V podstatě teď lze ten krok zopakovat pro druhý soubor. To zrušíme. Import stock symbol list. Opět vyberu any a dám NISE. Tady nemusím měnit burzu, protože je to přednastaveno na NISE. Nemusím zakládat nový instrument list, vyberu ten, který jsem vytvořil v předchozím kroku a opět potvrdím. Tímto způsobem vytvoříme instrument list, který bude obsahovat seznamy našich akcií z různých burz a mohu s tímto seznamem dál pracovat v TraderCopu.